Já tady pouze nastíním nějaké základní techniky nebo respektive aplikace těch materiálů a potom práci s texturou. A to z toho důvodu, že odkazuji teď na video Honzy Bubenička, který má video zaměřené právě na materiály, nastavení scény a renderingu. To znamená, tady pod tím videem najdete i odkaz na toto video, které Honza připravil a které je obsáhlé, a doporučuji si ho právě s ohledem na přípravu materiálu scény a i samotného renderingu nastudovat a aplikovat i zde na konvici. Takže tady si projedeme opravdu teď takový lehký základ, jak přistupovat k tomu samotnému spíš na aplikaci materiálu na ten objekt. Ještě než se k tomu dostaneme, tak si tady jenom v rychlosti udělám pořádek. To znamená, že si pojmenuju vlastně veškeré části, které na té konvici mám. To znamená, tady mám to samotné torzo. Tady mám ten budík. Tady je obruba. Teoreticky by možná dával smysl si tady vytvořit buď skupinu objektů, protože ten budík s tím obrubou už je vlastně jako jednolitý, v vozovkách jednolitý pro nás teďkon. Takže si tady můžu vložit osy, dát budík a obrubu a nazvat si to jako budík. Tady máme kabel a dolní část, to znamená, to zase můžeme dát dohromady. Přes zkratku ALG se nám to udělá automaticky do os, což můžeme jako dolní část. A zbývá nám tam teda rukojeť, podlaha, horní část, to znamená, tady to můžeme přejmenovat na úchop. Tady to máme jako nálevku. Tak, máme v tom teď už trochu větší přehled a děláme si teď tady exkurs na základy aplikace těch materiálů. Vytvoříme si tady 3-4 materiály, které budeme částečně aplikovat, nebudu to aplikovat na všechny části konvice, ale ukážeme si vždy nějaké tipy a triky, jak k tomu nastavení nebo respektive jak k té aplikaci přistupovat. Ještě mi napadla teda jedna taková technická věc, a to, že před samotnou přípravou těch materiálů si ještě zaoblíme tady ty dvě části, které jsem avizoval úplně v začátcích. To znamená, že u toho torza si beru tuhletu část a za oblem, to je spíš taková kosmetická změna, a to jenom z toho důvodu, že když se potom později podíváme na tu předlohu, tak tam to zaoblení je. To jenom stačí těch segmentů 5, jenom takhle. Jo, je takový plynulejší přechod než skoky. Takže z toho důvodu. Tak. Takže tímto máme hotové a jdem připravovat textury, potažmo materiály. První materiál, který si tady v rychlosti připravím, tak je ten materiál, může to být bílá, může to být červená, ale ta barva té konvice. Pak samozřejmě děláme rychlý materiál toho kovu, pak nějaké gumy, respektive té části té rukojeti, která je pogumovaná, a tím asi tuto část ukončíme. Takže vytvoříme si první, a sice to je materiál, ale respektive shader, který nám docílí potom lepších výsledků potom v tom renderingu, a použijeme shader Nanel, který
nastavení. Použít chceme třeba tu červenou konvici. Tak si nastavíme takhle. Tady ještě vytvořím jenom rychle jenom jednoduchý materiál s bílou barvou a svítivostí, tak aby ta konvice byla jasnější na té podlaze. Takže tu je ten jas ještě trošku stáhnout, to není zase tak moc přehnané. Vytvořím si ještě ten samý materiál na ten kov, to znamená, můžu přes CTRL-C a CTRL-V vložit tento Danel a potom upravit na barvy takovou, kterou potřebuji, a tady bude rychlejší to dát přes shader a Danel a nechat se tam ten tu stříbrnou barvu. Respektive můžeme to trošku stáhnout, ale zase bych teďkon tím úplně nestrácel tolik času. Tak. Takže řekněme, že máme červenou barvu toho té konvice, což je tady ta část, nebo bílá, to je nějaká, prostě ta teď je pro vás teď důležitá, aby tam byla. Máme připravený v základu ten kov a teď si ještě připravíme to pogumování, to znamená buď dvojklikem, nebo přes vytvořit materiály. U toho materiálu gumy si jenom snížíme intenzitu odlesku, protože ten guma nemá moc velký odlesk, a u barvy dáme barvu černou. Nemusí být úplně černá, může být takhle černá. A máme připraveno. Takže máme tady tři materiály, které budeme aplikovat a které teď konci ukážeme, jak se můžu aplikovat na ten model. Koukneme se, jak se aplikuje, nebo respektive kde je aplikována ta barevná část té konvice, to znamená, ta je v tom přechodu tud až sem, respektive až sem, tady odtud už zase pokračuje ta stříbrna. Aby jsme pak nemuseli zbytečně dělat některé věci jako na dvakrát, na třikrát, tak si můžeme jako pomoct v některých krocích toho, že u aplikací máme dvě možnosti, nebo tři možnosti, jak to aplikovat. To znamená, že u toho torza, teď, který tady mám, můžu takhle vzít tu barvu a dát ji k tomu torzu a tím pádem mám červené torzo jako celek. Což samozřejmě, pokud to takhle jde, tak proč ne? Případně to můžu udělat i tak, že si to tak tam přijme ten objekt. Jo, musím to sem skopírovat automaticky taky. Ale mě teď zajímá jenom ta část, která je tady dole, respektive tady ta. To znamená, že já si musím vybrat ten určitý část, nebo určitou část těch polygonů, která mě zajímá. To znamená, že já si vyberu přes UL a výběr polygonů tuhle tu část. Můžu si vybrat třeba ještě se shiftem tuhle a tuhle. A na tuto potom aplikuji ten materiál. To znamená, že se mi přetáhne jenom ta část, kam potřebuji. A teď je taková vychytávka, nebo může být vychytávka, že já mám teď vybrané na tom objektu všechny ty, co potřebuju, to znamená tady ty, ale teď potřebuju přesně ten opak, to znamená, že já si dám CTRL A a odeberu si se shiftem s kontrolem tyhle ty naopak se tři, co jsem tam mít nechtěl, a dám si tam ten
materiál toho kovu. Jo, to znamená, že je to aplikovaný tady, to znamená, nemusím se to potom složitě nějak jako vybírat, případně i tady, v té vnitřní části. Sundám tu pokličku, jo, je to aplikovaný i tady. No a prakticky takhle podobně můžu udělat i tu pokličku, to znamená, že horní část, se podíváme, tak je stříbrná nebo respektive kovová, ale jsou tam části, které úplně kovový nejsou, to znamená tady ten přechod a potom tady ta část toho úchopu. To znamená, že přímo u toho to stříbrný je. Takže já kdyby jsem si teďkon tak já chci všechno kromě této části. Já si to říkám správně, jo, kromě této části a kromě této části a této části. Často i tak může být trošku piplačka, ale násobně je lepší se tady tomu trošku chvilku pověnovat, než to vybírat, nedej bože, po jednom polygonu. Protože to pak jsou desítky a desítky hodin jenom to, že vybíráte polygony. Tak, sem já si aplikuju ten Danel. Si z toho odkliknu. Jo, ještě ten Danel trošku dám víc, aby to bylo patrnější, tak je to vidět, že tam aplikovaný už je. Tak, tady jsme si mohli všimnout, že tady potom ta objímka je trošičku větší, to znamená, že zase jenom z nějakých jako problémů vyberu tuhle tu část. To už je samozřejmě potom zase nějaká úprava za pochodu, ale jenom asi jenom tuhle tu část takhle zvětším. A tuhle tu část budu chtít, aby tam byla ta gumová. Když to takhle vyjedu, tak je to vidět, že jsem si tady tu část připravil nebo upravil jinak než ten zbytek a úplně identicky bychom dělali ten úchop, to znamená všechno je gumové vyjma tady té střední části až po tuhle část. Tady si teda ukážeme na tomhle ještě takovou jednu techniku, jak k tomu přistupovat, která je teda už samozřejmě jako náročnější na čas. A tady si myslím, že se to ještě nechá nějakým způsobem považovat za vhodnou techniku. A to je výběr těch polygonů, která
která se bude dělat přes ten výběr. To znamená, já se tady takhle odkliknu, tak. A mě teď zajímá tato část stříbrná uvnitř, to znamená včetně i tady toho kousku prstence. Já se tady trošku zvětším poměr. Tak. A teď se shiftem jedu jenom. Jo, takže taky to není nic jako hrozného. Tady si myslím, že to zrovna ještě jako může být jako fajn jako použít. Ale samozřejmě použít smyčku z hran taky jako není nic, co by se tady jako nedalo použít. Jo? Tady třeba vidíte, že už jako trošku samozřejmě to někde ulítne. Takže si pak na druhé straně můžeme to vyzkoušet ještě. S tou technikou smyčkou z hran. Jestli to schválně bude stejně rychle nebo ne. Aplikovanou černou a tady zkusíme pro změnu smyčku z hran. Tak je asi vidět, že ta smyčka z hran přece jenom rychlostně na tom bude trochu lépe. A pokud jenom dovybereme to, co nám zbývá. Tak. Konkrétně u rukojeti tam máme jeden materiál, to můžeme tak aplikovat. Potom samozřejmě nálevka, tam je potřeba pracovat s průhledností a u dolní části tam vesměs můžeme taky použít tu stříbrnou část, protože tam ta černá žádná není. Tak, já ten zbytek už teď připravovat nebudu, a tady ještě takhle dopřipravím tu stříbrnou část a podíváme se na poslední věc v rámci základu těch aplikací materiálu a textur, a to je aplikaci té textury toho budíku. Vytvoříme si nový materiál a záložce barva vložíme do textury připravený budík, který najdete v podkladech. A vložíme na objekt. Tady je vidět, že se nám teď ten budík sice tam aplikoval, ale ne úplně ideálně, takže teď jediné, co my uděláme, že v rámci toho budíku, který máme zde, jednoduše akorát otočíme ten objekt, tím se nám otočí i ta textura jako taková. Ještě možná trošku zvětšíme, aby nám tady to nedělalo takový ty okraje. A
a možná ještě trošku kosmeticky umístíme. Samozřejmě zde používáme nějakou bitmapu na to, aby jsme připravili schéma toho budíku, ale pokud bychom chtěli dosáhnout realističtějšího výsledku, tak samozřejmě by bylo nejlepší potom vymodelovat i samotnou tu ručičku a použít pouze a jenom bitmapu na ten číselník. Jo, znamená, my teď tu ručičku používáme z bitmapy, což samozřejmě trošku ubírá na ty věrohodnosti, ale teď pro účely ukázky přípravy té textury to berte zase jenom jako konceptuálně, jak k tomu přistupovat. Ještě jedno opakuji, opět návaznosti na přípravu textur, materiálu, scény a samotného nastavení renderingu najdete odkaz pod videem na Honzovu přednášku, který se tomuto přímo věnuje a má tam i ukázky právě s jednotlivými materiály a nastavení scény a tak dále a tak dále. To je ode mě vše. Děkuji za pozornost. Rád se s vámi uvidím u dalších kurzů, respektive videí věnované 3D grafice. Mějte se krásně.